Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska budou o mimi 24 hodin rozhodovat youtubeři, to znamená různí youtubeři budou rozhodovat o tom, co budu celý den dělat. Díky, Vláďo! Já jsem mám trochu strach, Takže, pravidla jsou jednoduchý. Během dne budu mít 6 různých úkolů, 6 různých challenge, které budu muset splnit. A vždycky budou dvě na výběr. U každý challenge zavolám jinému youtuberovi a on rozhodne, jestli mám udělat první variantu nebo druhou variantu. Takže první úkol, kterým začínáme, tak je úplně jednoduchý. Buď mám udělat nádhernou romantickou snídani, kterou si zvenis užijem, prostě nádherný společný ráno, a nebo mám vzít kýbl s vodou, který vemu, polejují a a už to úplně tak hezký ráno nebude. Každopádně jdu teďka zavolat Vláďovi a Vláďa jako první rozhodne, co mám teda udělat. Čus? Nazdar, vole, čus. Hele, Vláďo. Hele, vole, jsem byl na měření, vole, bába řekla ve formě. Kluku, ty vole, mám na tebe takovou zapeklitou otázku, jo. A mám tady rozhodování na snídani, jo? Jestli mám venis prostě udělat romantickou snídani, víš co, takový ranní posezení. No a nebo mám zítky byla polejtí vodou. Ale vole, holka by se měla naučit chovat, vole, tak dej pěkně zvlášť. OK. Dobrý, takže beru... Když takhle ní spadně, nechtěně. Jsi idiot. Prej, trošku jí naučit chovat, nejsi žádná močka. Prej, já jí to vyřídím teda, ať ví. Já mi to jasný, posílám pat za pusu. Čau. Vláďa rozhodl jasně. Jdeme naplnit kýbl s vodou a jdeme venis polít. Teďka úvod na to video na ty youtubery, pak budeme pokračovat takový na první stanoviště. Hele, zajdu si jenom dovnitř ještě pro věci. No a jsem tu za chvilku. Takhle, venis jsem nechal čekat venku, protože si myslí, že jdem dělat úvod teprve toho videa, jenomže, jak už jste viděli, úvod už mám dávno natočený. Mám tady kýbl s vodou, jdu ho naplnit a jdu jí polit, protože to nebude čekat, sedí zádama, všechno připravený. Menší překvápko ready a jdem pokračovat na druhý úkol. Venis už je usušená a pokračujeme na další stanoviště. Jsme tady vedle náplavky a teďka je úkol jasný. První varianta je, že skočím do Vltavy a zaplavu si tam. A druhá je, že si projdu po Vltavě. Takže jdu zavolat Vadimovi a uvidíme, jak on rozhodne. Nazdar! Čau. Vadime. Mám na tebe základní otázku, víš jakou? Potřebuji rozhodnout, jestli se mám projít po Vltavě, anebo skočit do Vltavy a zaplavat si v ní. A co chceš? To záleží na tobě, můžeš si vybrat, rozhodujete vy dneska. Ale jakoby venku je pěkně. No. Byť si do té Vltavy. OK. Ale bude dobrý, nechám ti to na té Vltavě, a myslím, že ti to zkomplikuje někdo jiný. OK. Hodnej vadím, takový mám rád. Dobrý, hele, děkuju, brácho. Měj se, ahoj. Díky, čau. Super, tak Vadim byl na mě hodnej a jdeme se projít po Vltavě. Tak se klidně rozeběhněte, skočte tam klidně. Rozeběhni se. Jde, no, jasně. Tak cíle jasně. Ale cíle jasně, potřebuji se postavit tady na tu kolbe. Tak to není úplně sranda. No, potřebuji se postavit na tu kouli a potřebuji dojít co nejdál. A je to docela hustý, jo. Hej, tak to vůbec není, pojďte. Dejte dneska jeden komentář, vy jste se na tom mohli byli, jestli jste byli schopni někam dojít. Zkusme se pomalu postavit. Jo, máme před sebou třetí rozhodování, voláme třetímu youtuberovi a jdu zavolat mýmu kámošovi a bývalému spolubydlícímu Albimu. Albi bude rozhodovat, jestli si s ním, nebo jestli si dám nejpálivější burger v Praze,
a nebo jestli s ním 10 cheeseburgerů. Nazdar klučino. Nazdar kolikrestní kloučku. Ahoj brněnský kloučku. Buď půjdu na nejpálivější burger v Praze, první varianta. A druhá varianta, že s ním 10 cheeseburgerů, do 5 minut bych to měl jakoby se pokusit sníst. To nevím, jestli dám, ale mám se o tom aspoň pokusit. Kluku, jelikož jsem v dietě, tak se pořádně nadlámně za mě, když si řeším 10 cheeseburgerů. Jsi za tebe. Děkuju, děkuju. Měj se. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže Albiho úkol je jednoznačný. 10 cheeseburgerů, jdeme najít McDonald's a jdem se nadlámnout. Tak jo, hele, máme tady 10 cheeseburgerů, Venice připraví stopky a budu mít 5 minut na to, abych je snědl. Kolik si myslíš, že jich sním, hej? Za 5 minut, tak 5 asi, no. Nebo ne, dobře, kecám. Já ani nemám moc hlad, hej. Já jsem normálně jakoby jedl, že jo, ráno. No, nechal si, aby youtuberi rozhodovali o tom životě, tak se podle toho chovej, chlapečku. 3, 2, 1... Hej, já jsem si uvědomil, že já nesnáším okurku, já jim neřekl bez okurky, hej. Tak to ne. Nesnáším okurku v burgeru, největší humus, hej. A hnusný. Pojď. Bylo, hej. Nevím. Mám 40 sekund. Ale už je 40 sekund pryč a ty ještě náš sudu ani jednoho. Nová taktika, jo? Dobre. Ono to extrémně zuhý, proto tak nejde. No druhá věc, pojď, fakt nemám hlas. Bubanku, tělej. Hele, dívej se, už fakt jakoby ti ubíhá čas, 3,5 minuty. Už co musíš udělat? Vzít jeden, druhý, dát je na sebe a jíst to jako double. Deset. Devět. Osm. Sedm. Šest. Konec? Jo. To je fakt hnus, hej. Když si dáš jeden, dva, abych byl schopný sežrat třeba dva jako velký burgery. Ale takový, který jsou fakt jako dobrý. Jdu si dát teďka na chvilku chill, pak se přesuneme na další část. OK, hele, mekáč máme za sebou, s tím, že zůstalo mi tady ještě 6 cheeseburgerů. Takže 10 jsem jich úplně nedal, snědl jsem jako nějaký 4. Ale aby jsme s tím úplně neplýtvali, tak těch 6 cheeseburgerů tady půjdeme na hlaváku rozdat lidem, který to asi potřebují, nebo který prostě na to budou mít chuť, hlad a který budou chtít. Takže, jdeme to rozdat. Ještě 3? Tak ještě 3 to někomu dát. Ale dobrý. Když jsme tomu páru právě říkali, že jsi tady vodníku, takže jsem to zrovna hodila. A pán říkal, že dneska ještě nic kromě toho toustu ne. Právě. Tak jsem mu dal rovnou 2. Ale teďka jsem si jenom všiml, že tamhle dole nějaký týpci pracujou. Podle mě tady v tom vedru pracovat není úplně největší prdel. Takže mám tady poslední 3 cheeseburgery, tak se jich jdu zeptat a asi jim to hodím, ať si trochu nají i při té práci, protože nevím, jestli můžu někam odcházet tak. Takže jdem se jich zeptat a uvidíme, jestli uděláme radost. Máme tady poslední cheeseburger a ten schováváme domů Ivanovi, protože Ivan má hlad, takže bereme ještě domů poslední Ivanovi. Hele, vrátili jsme se zpátky ke mně domů, protože po těch burgerech mi fakt nebylo dobře a vím, nesnědl jsem jich moc, ale jak jsem to do sebe lil a zalýval jsem to vodou, tak to bylo nějaký úplně jako hnusný. Takže po cestě jsme rozdali burgery a pak jsme se vrátili domů, dali jsme si nějakou hodinku a půl pauzu. Teďka mám další úkol, nebo respektive další věc, o který budou youtubeři rozhodovat, a to je, budu mít celou hlavu zelenou a budu mít přebarvenou na zeleno, anebo si nechám svoji barvu vlasů, ty vole. Takže bude rozhodovat lišák. Jsem v půlce videa teďka a můžeš za mě rozhodnout, jo. Jestli si nechám takovýhle krásný romantický vlasy, jo. No. A nebo si je přibarvím na zeleno. Můžeš rozhodnout. To je otázka, ne? Takže si můžu nechat? Ne. Ne, kámo. Děkuju moc. Kámo, to jsem fakt zvědavý. OK, já udělám na stories a tě tam označím, neboj. OK. Dobrý, tak dík. Ahoj.
bomba. Já jsem trošku doufal, že mi řekne, že si to můžu nechat. Ale víte, kdo z toho má radost? Údajně mám strašnou radost. No, já jsem ráda, že se ti to vrátí. Já jsem měla naposledy fialové, ty budeš mít teďka zelený. No právě. Takže jdeš mi nastříká vlasy? Velmi ráda. If they want the smoke, then yeah, it's no jokes, boy, it's up. It's up. In the end zone, that's a TD, we finessing, chug. Finessing. Filling up the stashies and they knowing that's a plus. Back to back. Pojď cítím, jak mi tvrdne hlava. Já si prdel. Ty prvně jak sensei teďka. Sensei? Ty, on si předělal hlavu jaký na zelenou. Takhle? Jako takhle hrozně ne, naštěstí. Jedeme na další stanoviště, což je Velká Amerika, a tam se bude rozhodovat, jestli skočím do té Velké Ameriky a budu tam plavat, a nebo si zalítám nad Velkou Amerikou letadlem. Uvidíme, budeme volat Kájovi, takže uvidíme, jak Kája rozhodne. Dorazili jsme teďka k letišti, kde je letadlo, tamhle někde můžete vidět, a zároveň jsme kousek od Velké Ameriky. To znamená, jdu teďka zavolat Kájovi a buď budeme pokračovat tamhle na letiště a proletím se letadlem nad Velkou Amerikou, nebo, a je tady kousek Velká Amerika, takže tam dojedem a půjdu si zaplavat. Takže jdem zavolat Carlosovi. Nazdar, Kájo! Čau, jdu vlakem, co? Kluku, jak se ti líbí můj nový účes? Ty vole, jako vypadá jak Joker, vole. Hele, viděl jsi asi storky, ne? Jasně. No, takže hele, mám teďka, máš na rozhodování. Buď půjdu do Velké Ameriky a zaplavu si tam. Jo, to chci. Počkej. A nebo, druhá varianta, vemu letadlo a budu řídit letadlo nad Velkou Amerikou. Nechceš to letadlo určitě, jo. Jako, jak se to veme? Jako bylo by to asi hustý, nikdy jsem letadlo neřídil. Tak jo, tak já vem si to letadlo. Jo? Jo, vole, ve vodě plavat ten udělá, vole. Ty vole, hodnej Kája, ty hodnej. Lišák by se měl učit, vole, ten mi nechal udělat zelenou lavu, vole. Dobrý, díkes. Letím. Ahoj. Je to dobrý. Kája byla mi jaký hodnej, taky mě zachránil. A mega se na to těším, fakt se mega těším, takže směr letiště. Yeah, that boy Presby, head to toe I'm gleaming. Yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put a ISO logo on a damn sweater vest. I got little money, watching power give us our respect. Damn, I be so fresh, and them boys be so clean too. Had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Fresh Air Force Ones, then them things crispy. Two piece, got them all jelly, get a biscuit. Going. Přiletěl zpátky. Žebí bobánek. Tak co? Úplně crazy. Však jsme právě padali úplně takhle dolů. Kecáš. Ale jakože úplně, to umřeš, až tu víš na vidu. Hej, třikrát, poprvé jsem se vám posral a po druhé a po třetí už jsem to čekal a stejně to byl úplný šok, jakože hustý. Bomba. Hej, jsem to zkoušel právě řídit, víš, doleva, doprava a to. Masakr. A měl jsem strach, jak svině tady jsem řídil, no. Ale všechno jakože prostě fungovalo tak, jak má, no. Jako masakr. Tak děkuju. No, děkuju. Skvělý zážitek. Tak jo, hele, máme tady poslední záběr. Je 10:45 večer. A teďka máme před sebou poslední úkol. A ten je, nebo respektive otázka, jestli se můžu v klidu vyspat doma nové v posteli, anebo mi ten den úplně skurví. A budu spát do leza. A jdu zavolat Olchimu. A? Nazdar, kluku. Nazdar, Olchy, ty klučino jeden. Co děláš? Ty vole, pánu video. Aha, tak to je dobrá taktika, no já ho právě tvořím, kluku. Jaký zhledáč, vole. To není vidět, vypadám takhle, to není vidět. To je ten Alex, jsem točil tam. Takhle? Tam, jo, tak to je vidět. Jo, mě pozoruješ. No, hele, kluku, asi víš, co tě čeká. No, ty nevíš, co tebe čeká. A problémy dělá ajťák. No, hele, takhle, jsi poslední a dáváš rozhodující úkol, možná ten nejtěžší celýho dne, jo? Mám spát doma, klídeček, pohodička, peřinky, anebo mám spát v lese, venku? Kámo,
otázka, neslyším ve semenku, vole. Ty vole, já se doufám, že aspoň někdo na mě bude hodnej, vole. Ježiši, no dobrý. No dej si pohodu, dej si pohodu. Prej, tak díky moc. Dobrý, dobrý. Tak jo. No já taky. Čau. Jedem. Směr. Les. Dorazili jsme do Kunratického lesa. Mám stan, takzvaný rychlej, takzvaný rozbitý od lišáka. Mám deku, takzvanou Manchester vítěznou. A zelenou hlavu. A zelenou hlavu, abych tady zapadl do lesa. Jo a jední, co je dobrý, že aspoň tohle netočíme v zimě, že bychom tohle točili v zimě, tak se asi úplně poseru a tam jdou nějaký lidi, se možná poseru, že je léto. Ale každopádně je léto, takže je docela jakoby relativně v pohodě teplo a myslím si, že tady kam bude v pohodě stačit, takže pojďte se mnou. Co mi holišák minule rozbil v tom videu, stezka odvahy, kdo jste neviděl, jak se podívejte. Toto video jsem utratil asi 18 000, ale nikdo to neviděl. Hele, až to bude postavený, tak vám dáme vědět. Jestli si myslíte, že ten stan je hotovej. Tak jako by, tak částečně. Ale ve scoutu jsem zrovna chyběl, když byl. Takže to vypadá. Nebo ti nechtěli vzít. No vzali, ale... No, nevím, co se stalo. Prostě to vypadá takhle, ty vole. To vypadá jak nějaký indiánský úkres, ty vole. Jestli někoho chcete vinit za tenhle stan, tak lišáka. Napište lišákovi na Instagram a napište, proč si Prážovi roztrhal stan. Tak co? Co? Tak ahoj. Jak co, ty vole? No nic. Já jdu po banku, ještě musím dodělat nějakou práci, takže... Dobrý, dobrý. Takže se vidíme teda zítra ráno. Dobrý, hele, já přepínám na telefon. Takže takhle, Venice už odjela domů a já tady už zůstávám sám. Hej, není to nejvíc příjemná věc na světě, ty vole, bejt takhle ve stanu. A ještě jsem se koval takhle debilní stan, který, ty vole, no prostě není to tady pořádně ani dodělaný, ani zavřený nic, takže jsem určitě polezou nějaký hovna. Takže tak, hele, jdu si teďka lehnout a pokusím se usnout, kdybych se prostě třeba zbudil nebo něco, tak vám dám vědět, ale prostě něco lítá, ty lítá letadla, hej. Fuj, creepy. No a jakmile se zbudím, tak vám dám asi ráno vědět. Já doufám, že usnu a zbudím se až ráno. Dobrou. Ale máme asi 3 ráno, ty vole. A kejčo, tady se nedá spát, ale vůbec, hej. Furt tady něco hučí, ty vole, mám schýzu z toho, že někdo přijde, protože ten stan je prostě otevřený. A snažím se nějakým způsobem, ty vole, usnout. Ale prostě to nejde, protože vole, kdyby ten stan byl aspoň zavřený. Tak prostě se tolik třeba nebojím, ale reálně, ty vole, jak nemám moc strach, tak jak tady otevřený a jsem v lese, úplnej bullshit, jolchy, zabiju tě, ty vole. Nesnažím takovýhle videa, vole. Dobrý, ale jdu si pokusit zase usnout a vidíme se ráno, dobrou. Pipičo, vole, hele, řekl mám minuet. Jak jsem večer říkal, že mi bude teplo, tak je tady zima jak svině, nějakých 6 ráno. A nějakým způsobem se vykopu ven, samozřejmě Vinny se na mě vykašlala, že jo, takže vůbec jak ráno nedošla. Takže zbalím tenhle stan, zavolám Tágo. A pojedu zpátky. Tohle vzkazu Olchimu, který se na mě vykašlal a nechal mě v téhle zimě, kurva. Takže Olchimu to ještě vrátím. Ty vole, takže tohle byl můj amazing les, ty vole. A krásná noc, kdybych neměl u sebe, ty vole, deku Manchesteru, tak jsem úplně v píči, vole. Takže tak, napište do komentářů úkol, kterýho youtubera se vám líbil nejvíc a napište do komentářů, jestli bych měl příště udělat podobný video akorát s tiktokerama, aby tiktokeři rozhodovali o mém životě 24 hodin, takže díky moc, dejte like, odběr a tyhle srandy, no a já se jdu domů vyspat, tak pa, dobrou.